No, ale nemůžem. Takže já vás tu vítám u dalšího videa a dneska jsem, konečně vám jsem slíbil si zahrát záchody, takže můj kamarád mi teď hodí neviditelnost a on bude dělat co a jak. Neviditelnost. Takže já se nám lidi vezmu neviditelnost a musím ji najít. No, takže můj kamarád bude si taky to znamená. Takže první věc. Nikdy si nezapomeňte peníze, když jdete na záchod. Wow, zase. Dobrý den, paní. Ano, dobrý den. Zaplaťte prosím za záchody 550. Nemůžu to zaplatit zítra. Zítra to zaplatíte, ale ne, když to nedonesete, máte problém. Dobře. Je. Musím. Další noc po tom dnu. Dobrý den. Dobrý den, už máte ty peníze? Co, jaký peníze? To jsem měl včera zaplatit. A dneska. Ven! Samozřejmě. Tak. Místa. 3, 2, 1. Teď. Druhá věc. Nikdy si neotvírejte peněženku, když zrovna čůráte, nebo vám může spadnout do záchodu. Dobrý den. Dobrý den. Ne. Já to musím vylovit. Děje se něco, pane? Ne, v pohodě. A co zaplatit? Čtvrtá věc. Třetí. Omlouvám se. Když půjdete na záchod, nezapomeňte si utřít zadek. Dobrý den, paní. Dobrý den. Oni fakt tiskátení lezou na záchody. Dobrý den, pane. Tak, nestalo se nic? Ne. Ježíš, fů. Co? Pane, vy jste nespláchl? Plachu. A proč to tam tak smrdí? Proč mám hnědej zadek? Asi jste se neutřel zadek. Aha. Čtvrtá věc. Nezapomeňte si doma peníze, jinak vás vyhodí z domu. Z toho. Dobrý den. Opět zase. To bylo asi s druhým pokusem s těma penězma, ale takže.
ta věc. Když dojde toaleťák, tak se musíte odfit o něco jiného. Ježišmarja. Pane, to jsou holčičí. Jo, pane, ještě jsme nedodali toaleťáky. Cože? Nedodali jsme toaleťáky, tak se utřete listem. No to. Co tam děláte, pane? Dobrý den, a potom musíte vleštit sklo. No, tak na co. Takže tohle bylo 5 věcí, které jsme se zvládli. A tohle bylo pro tenhle díl všechno. Dejte like. A kamož byl určitě rád, že tyhle věci dělal. Že? Jo. Celkem dost. A já se s váma loučím a uvidíme se. ještě vám lidi můžu říct, že budu mít jiný skin. Uvidíme se u dalšího videa. Pak bude možná video s tím, že natočíme třeba, když budeme mít nějaký respekt, tak natočíme nějaký film nebo něco. A tohle bylo pro tenhle dnešek všechno. Uvidíme se příště a čau.